počkáme. Tak co se tady stalo? Někdo zabil našeho tátu. Kousanci nemá, my jsme to být nemohli. A čarovaný není, my jsme to být nemohli. Boule, čarodějové, upíři a vlkodlaci. Nikdo z nás tohle udělat nemohl. Musel to být nějaký člověk. Co já nechci hrnce? Dovolala jsem se správně na detektivní oddělení? Ano. Máme tady vraždu. Potřebujeme toho nejlepšího. Co myslíš? On je mrtvej. Skvělá myšlenka, to budeme muset projistit. A... Šéfe, Ano? ty jsou strašidla. Výborná poznámka. Kdo tomu tady velí? Já. Detektiv Major Zeman. Máme tady 3 rodiny. Upíry, vlkodlaky a čarodejnice. Táta od vlkodlaků dneska ráno zemřel. Nikdo neví, co se stalo. Potřebujeme to vyšetřit. Toho tátu? Co? No, jestli toho tátu potřebujete vyšetřit. Já nejsem úplně. Tu vraždu. Je vraždu, no tak můžete začít. Vy. Jo, jasně, a jo. Jo. Martinku, prosím tě, tohle je můj asistent. Martinku, pojď se ještě podívat. Takže je mezi vámi zrádce, protože tohle je zranění od člověka. Můžete jít domů a jedno po druhém vás prošetříme. Jestli. A paní soudkyně, Barboro. vás budeme ještě potřebovat. Náš upír je neposeda, stále jenom něco hledá. Ráno kos a třeba krev, než se nadáš, už je zpět. Holky, už to nespívejte, zpíváte to celou noc, jděte spát, je úsvitek a je brzo. Dobrý, mami. No. A nemyslíš si, že ty závěry si prosvitnou? Ale prosím tě, jsou to ty nejtmavší a nejdražší záclony. Dala jsem za ně tunu. Aha. Mami, já mám hlad. Spí. Mami mě taky trochu přišel. Čím dřív usnete, tím dřív bude večeře. Mami, já mám taky trochu hlad. Já vám něco udělám. Chceš taky? Jo.
bestie. Divila bych se, kdyby zabili jednoho z nich. To rozhodně můžeme promyslet. Jako... A teď už vypadněte! A nezapomeňte za sebou zaslonky světla. Tak Martínku, teďka půjdeme k čaroděju, no? Jo, čaroděju, no. Počkej, co je? Hej. Duhová muž. Šupina zlaté ryby. Duhový písek. Teď to nejdůležitější voda. To by mělo stačit. Ježiš, proč to tady tak smrdí? Tady se na něco pálí, ne? Vítejte, pane detektive. No, dobrý. Zrovna dokončujem náš rituál. Tak svarovici. Můžu ochutnát? Jestli chceš přijít o zrata. To je v pohodě, to je v pohodě. No prosím vás, zařaďte se tam do řady. Podrobíte se našemu testu. Tady budete používat vaše čáry Máry na Martínka. A brakus. Žabu. Kvák, kvák, Koško kvák, zrakus. mňau, mňau, mňau. Pokus říbus. Jo, Stekus. A. Tamus gotus. To bych si přál víc. Dobrý, můžete se zpátky, jo? Maximum. No dobrá, vy to teda asi nejste, ale kdo si myslíte, že by to mohlo být? Asi. Proč? Protože pořád mluví o tom, že někomu ublíží. To nám asi prozatím bude stačit. Jsem zvědavý na to kodlaky, co to je? Ano. Hm? Co to je? Co je, šéfa? Ale nic. Děti, vstávejte, je ráno, vstávejme ty. Chvíli si hrajte, já se půjdu zatím učest. Ano, krásně, Anetko, skoč potom k plišákovi. Dobře, Bogy, krásně jí koušeš. Podlaci se musí umět skvěle brát, aby přežili. Teď si navzájem vyčišeme blechy jako každé ráno. Myslím, že to stačí. Do řady! Správný vlkodlak musí být krvelačná bestie. Žádný mazlíček. To je nějak zvláštní útul, no. Je to jako v bavlnce. Přesně tak. Tak co, už jste chytili toho vraha? Stál v procesu. No, ale teď jdeme prověřit vás. Nás? Důvěřuj, ale prověřuj. Přesně tak. Dokonce jsme si pro vás přitáhli i detektor lži. Teď jsme si půjčili od soudkyně Barbory. Psi mňoukají. Nebe je modré? Funguje. Máte něco společného s vraždou vašeho otce? Ne. Ale vraždíme často. Kolik strašidel jste zabili za poslední týden? 3. 2. No dobře, no, tak jednoho. Tak nikoho. My si tam hrajeme, protože jsme krvelačné bestie. Oni by se nám totiž smáli, kdyby věděli, že se chceme jenom mazlit. To se nám to tady teda zamotává.
Ty vlkodlaci jsou fakt divní. Ano. Počkej, co to je? Co je, šéfe? Vzduch! Jaký duch? Ten, koho hledáš, je blíž, než by jsi myslel. Jenom svolej všechny do soudní síně. A pravda se ukáže. Tak kde je ten detektiv? Potřebujeme znát pravdu. Uklidněte se laskavě. To vaše bytí se nedá poslouchat. Detektiv to bude každou chvíli. Detektiv má zpoždění z důvodu stavební výruky na trati. Na co čekat, když je to jasný? Bez tak to byl někdo z vlkodlaků. Co? Jo, ty bestie se bez tak proměnili na člověka a zmátili ho. Ne, to není pravda, my se na lidi neměníme už dávno. Toho bez tak praštili čarodějnice. Tak to ani náhodou. A dost. Detektiv už je tady a určitě celý případ objasní. Vážení přítomní, je jeden z vás zrádce? Z upíru? To nikdo není. Z čarodějů? Také ne. A z vlkodlaků, když jsem se o ní dozvěděl spoustu věcí, také ne. Počkat, pane majore, co to má znamenat? Já nevím, já jsem tady to úplný blázen, třeba ty vlkodlaci jsou hodní, tady je všechno úplně jiný. Já bych se nedíval, kdyby tady hodnej Martínek třeba to byl. No, šéfe, Ano? já ho zabil. Proč jsi to pro boha dělal? No, já jsem šel tak lesem a on na mě vybavil takový děsivý velký vlk a já jsem se ho tak strašně lekl, že jsem ho tady práskl bambitkou po hlavě a on si najednou lehl. Proč jsi to třeba neřekl dřív? No, protože jsem mě nikdo nezeptal a mě to nenapadlo. Ne, tady už není nic normální. Jsou tady dokonce i duchové nějaký duch, který mě furt otravuje. Vy mě normálně obecně doblázím se. Jaký duch? Duch toho pantátu vlkodlaka. Počkat, jestli je duch stále mezi námi, tak se dá oživit. Zkuste ho přivolat, pane detektive. Pokusím se. Vždycky, když jsem ho viděl, tak jsem stál asi nějak takhle. A svítilo na mě zvláštní světlo. Asi takhle. No tady je! Halo, čarodějnice! Rychle upíři transfuzi. Halo, pane! Jste v pořádku? Pane! Já žiju. Táto vlkodlaku, jsem velice ráda, že jste opět mezi námi. Ale co se týče tebe, Martínku. I když jsme tátu Vlkodlaka oživili, tak musíš být potrestán. Odsuzujeme tě na... Počkejte! Martinek je v tom nevinně. Já totiž, když jsem ten večer šel tím lesem a vybavil jsem na něho, tak jsem si jenom jako kamarádský vlkodlak s ním chtěl hrát a on se jenom chtěl bránit. Hrát a vlkodlaci? Co je to za blbost? To nedává smysl. Ale dává, dokonce i detektor lži to potvrdil, že jsou hodní. Že ano? Ano. Martinku, jsi zproštěn viny. Jo! A co se týče vás, vlkodlaci, v našem městečku jste vítáni vždycky. A i kdybyste nikdy nikoho nezabili. Lidé by se vás báli nebo by vás strkali do zoo. U nás si na nic nemusíte hrát, že ano? Ano! Už můžete jít domů. A že se nám to tak povedlo, tak to zítra pořádně oslavíme. Musím vám teda, pane detektive, poděkovat. Není vůbec zač, je to jen moje práce. A
Martínku, řešíme se další případ. Když někoho potkáš v lese, tak ho nezabíjej. Dobře. Počkej. A dáme si teda ty topinky. To víš, že jo? Jo,